jste v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že máte zkušenost i s, tou, s konzumací té liány a juašky. můžete říct, proč jste se vlastně vůbec k tomuhle tomu odhodlal něco takového vyzkoušet? Byl zatím nějaký rituál? Proč mě jako člověka, který s tím nemá zkušenost, by zajímalo, proč se vlastně člověk odhodlá k něčemu takovému takovému kroku? To byla nabídka na takovou cestu do Peru, která byla spojena se spotkáním různých šamanů, kteří nám dávali ayahuasku k pití a mě to nesmírně zajímalo. Jako, jako, byť jsem tomu měl takový respekt, i jsem se bál a ne jako právem, protože on je to opravdu docela silný zážitek pro tělo i pro psychiku, ale je to, doporučil bych to všem, je to něco, co člověku rozšíří určitým způsobem vědomí o, o sobě, o tom, v čem žijeme, o tom, co je realita. A bylo to, bylo to dobrý. No. Já jsem o tom pak i napsal takový článek, který, pak, který teďka vyjde v knize Snílek, kterou chystám k vydání. A, takže dobrý to bylo. Doporučuju. jak byste popsal ten zážitek, že člověk pozná to, v jakém prostředí žije, co je to je realita. To je prostě pro mě, já jsem si to tak nazval, to je takové setkání s úplně jinou, jinou civilizací, nebo jinou, jiným, jinou bytostí. Je to, je to, opravdu bytost, Taliana je živá, naprosto svébytná existující bytost, která tady na této planetě žije, má své vědomí, velice obrovsky inteligentní, má svoji spojitost s pralesem, vlastně s životem, ze zemí, jako takovou ze země koulí. A člověk, když ji dostane do těla, tak tě nechtě se dotýká tohoto vědomí. Takže se setkává s nějakýmsi vědomím a inteligencí, která obrovsky přesahuje. Ale obrovsky, to je jako naprosto ne, nezdělitelný slovy, to se dá jenom zažít. Takže se pak dějou, děje se všechno možný. Vize, uvědomění, hlasy promlouvají hlas i té ajahuasky člověk může slyšet jako, jako té bytosti, jako když s ním opravdu rozmlouvá. A ona vyčistí to tělo doslova, to znamená, že člověk se i vyčistí všemi kanály a všemi otvory, co má, co má v těle. A vyčistí mu to i, i tady ten mozkový aparát, to znamená představy, myšlenky, představy o sobě, představy o životě minulost, budoucnost. Těžko popsat jako slovy, ale tak nějak takhle hmm. to je asi nejblíže, jak bych to popsal. Uh, my jsme tady měli několik hostů, kteří říkali něco podobného a taky vlastně říkali, že to doporučují. Přesně no. tohle to samé, hmm, říkají, doporučují všem. No a máte nějakou zkušenost ještě třeba z jinými psychedeliky? Kdyby se to dalo s něčím porovnat? Něco, co je třeba srovnatelný a zároveň ne tak vzdálený, jako odjet do Peru nebo, nebo přivolat si šamana sem. Nemám s těma přírodníma dalšíma, jako, jako jsou ty různé kaktusy a tak, tak to nemám. Můj největší zážitek je tady s tou ayahuaskou. A uh, no, takže